Tak ahoj, asi můžeme začít, už je nás tu celkem dost. Já jsem Honza Škoda, jsem z Liquidity Labs, jsem algotrader na kryptu. Co to vlastně znamená, tak algotrading je vlastně varianta tradingu, kde vlastně obchodují programátoři tím, že vytváří nějaké programy, nějaké statistické modely typicky, které v trhu automaticky otvírají nějaké ordery nákupní a prodejní, stejně jako byste to dělali ručně, potenciálně s nějakou vyšší frekvencí nebo s nějakou malou latencí. A vlastně uzavírají tam transakce a snaží se jednak teda poskytnout tomu trhu nějakou službu, nějak třeba zefektivnit ty ceny a za to teda samozřejmě získat nějaký return na tom svém kapitálu. Je tam obrovská škála, můžou to dělat jednotlivci, můžou to dělat obrovské fondy. Hodně se potom liší, jak ten algo trading v praxi vypadá. Takže začneme vlastně tím, co děláme my v Liquidity Labs, což je poskytování likvidity, a pak se podíváme i na to, jak vypadá algo trading obecně, jaký má různý problémy a proč je to jako zábava. Podíváme se na to, do jakých konfliktů nebo soubojů se v tom trhu vlastně dostáváme jako liquidity provider s ostatními účastníky trhu, aby bylo nějaký vzrušo nakonec a nějaký lákadlo. Tak jo, můžeme začít. Jak jsem se tady vzal, tak... Vlastně začal jsem na Matfizu jako student AI. Dělal jsem matematiku, programování, umělou inteligenci, rozhodoval jsem se, co dál dělat, a trading byl jasná volba, kde jako člověk může využít vlastně tuhletu kombinaci schopností. Začal jsem v Quantlane, což je taková malá pražská tradingová firma. Byl jsem ucho, nevěděl jsem o tradingu nic. A časem jsem se teda dostal do pozice vlastně heada tamnějšího analytického oddělení. Začali jsme dělat algo trading, pak dělali jsme to na akcích, což je jako neuvěřitelně efektivní trh, možná jako nejefektivnější na světě, jakože úplně univerzálně. A ten jako zisk na vynaložený úsilí na akcích jako je těžký. Takže pak jsem po večerech asi zkoušel rozjíždět něco na kryptu. Překvapivě rychle to začalo fungovat. Byl jsem zvyklý z akcí na jako enormní úsilí a tenkrát těch pár let zpátky to na kryptu bylo jako určitě mnohem jednodušší než teď. Takže jsem vlastně založil později Liquidity Labs. Jsme jako mikroprojekt o pár lidech, takže jsme malincí a ještě teda... Když už mi to začalo fungovat, tak jsem ještě jako další side projekt rozjel vlastně službu, která ještě poskytuje malým algotraderům, jako jsem já, historický data na nějaký přesný backtesty, na historický simulace. Protože jsem je sám potřeboval k té své činnosti. Takže co je to poskytování likvidity? Vlastně většina z vás možná to zná, je to hodně analogické k tomu, co děláte třeba, když depozitnete nějaké své tokeny do Uniswapu nebo podobného AMMka. Je to v podstatě, umožňujete tím ostatním účastníkům trhu, aby dělali transakce, aby nakupovali, prodávali ty své tokeny. Já se teda zaměřuju na centralizovaný exchange, protože tam je to poskytování likvidity mnohem složitější, než depozitnout něco do toho půlu. Ty returny jsou tam lepší a ten systém pro poskytování likvidity je tam jako prozkoumaný problém, který jako funguje v tom orderbooku, kdežto na těch DeFi burzách, tam je to trošku složitější, k tomu se taky dostaneme. Takže nejdřív, co je to teda vlastně ta likvidita, řekneme, že asset nebo že to aktivum je likvidní, ať už to aktivum je třeba akcie, bitcoin nebo nějaká nemovitost, tak řekneme, že je likvidní, pokud jeho možné snadno, rychle, levně koupit nebo zpeněžit. Naopak je nelikvidní nebo ilikvidní, když třeba si musíte najmout realiťáka, aby
vy jste jako se zbavili toho aktiva, nebo je tam drahý transakční poplatek, nebo třeba se vám může stát, že nakupujete nebo prodáváte větší množství toho třeba bitcoinu a najednou posunete trhem o procento, získáte jako horší cenu a musíte nějak vymýšlet, jak to rozsekat na menší bloky. Taky se vám může stát, že cena toho tokenu je tak nestabilní, že musíte jako hodně přemýšlet, je teď ta vhodná doba nakoupit nebo prodat, nebo vlastně není. Pokud ten trh nebude efektivní, tak vy můžete jakoby vydělat na tomhle časování. A to jako není dobrá věc pro normálního tradera. Ten trh by měl být tak efektivní, aby vlastně ať koupíte nemovitost dneska nebo za 10 let, tak byste jako měli mít stejnou jako EV, stejnou očekávanou hodnotu toho té vaší investice. To jako člověku hodně zjednoduší život. Jak to teda vypadá na těch centralizovaných exchange? Jenom hodně zjednodušeně tady mám nějaké dva order booky Bitcoinu a Litecoinu, nějak zanalyzované platformou Kraken Analytics, jenom abych věděl, jak moc mám vysvětlovat, kdo tady ví, co je order book, jak jako zhruba funguje. Tak je to celkem drtivá většina, možná 80%, tak se do toho nebudu dostávat moc hluboko. Jenom ty obrázky říkají v podstatě s trochu jiným zoomem, že na tom Bitcoinu je mnohem víc likvidity, je tam i mnohem užší spread, to znamená náklad, když chcete vlastně instantně nakoupit nebo prodat ten Bitcoin, tak jste na tom mnohem líp než s tím Litecoinem. Takže pokud se například velká investice, teda velká instituce a chcete s něčím tradovat, tak ten Bitcoin je pro vás asi ještě OK, ale třeba ty alty už jako moc nepřichází v úvahu, protože kdyby se třeba něco stalo, tak vy složitě se třeba zbavujete nebo přikupujete to aktivum. A pro market makera na CEXu vlastně ta činnost spočívá v tom, že máme otevřené limitní ordery na burze, třeba na tom Binance nebo na nějakém jiném CEXu. Musíme tam mít v těch hot walletech dostatek prostředků, dostatek tokenů, abychom to mohli dělat, takže neseme nějaké riziko na té burze. Kromě toho teda neseme ještě další rizika, ke kterým se hned dostanu. Chci zdůraznit, tak vlastně pro ten trh a pro nás všechny je důležitý cíl nebo optimální stav, kdy je co nejvíc té likvidity, kdy je maximalizovaná, potom ten trh je stabilní, je odolnější vůči různým otřesům, když vyjde nějaká prostě sfalšovaná zpráva, tak je tam dost likvidity pro to, aby ty panikařící lidi jako prodali bez nějakého většího pohybu ceny. A ten trh je pak odolnější a výhodnější pro všechny. Jak teda fungují ti poskytovatelé likvidity, nezávisle na tom, jestli pracujeme na CEXu nebo na nějakém DEXu, tak na CEXu teda otevřeme limitní ordery, nebo na AMMkách, třeba na tom Uniswapu, tak vlastně zamkneme ty své tokeny do nějakých AMM pozic. Tím čelíme rizikům nějakého hacku, nějakých krachů burz, měnících se cen a průběžně nějaké adverse selection. Ta adverse selection je zajímavý koncept vlastně v algo tradingu i v tradingu obecně. Znamená to, že když vy třeba něco nabídnete, ten limit order na tom trhu, a pak někdo může a nemusí přijít a jakoby přijmout tu vaši nabídku na transakci, tak vy se vystavujete nějakému riziku, že ta protistrana je nějak informovaná, že ví něco, co vy nevíte, třeba protože ta informace je úplně čerstvá a vy jste ještě nestihli ten order zrušit, nebo protože je to třeba nějaký prostě americký senátor, který ví, co se bude dít prostě na příští tiskovce. Takže jste v nevýhodě, jako ten poskytovatel likvidity, jako ten člověk, který tam má ten limitní order. A možná to znáte z CEXu, když jste se snažili jakože limitním orderem za levný fíčka vlastně nakoupit nebo prodat něco. Často se vám možná stalo, že vám ta cena ujela nahoru, vy jste kupovali, takže vlastně
jste v podstatě se vám stala ztráta, o kolik to vyjelo oproti tomu, kdybyste to koupili za ten limitní order. Kdybyste to koupili market orderem, tak tahle ta ztráta se vám nestane. Nebo kdyby náhodou ten trh naopak šel dolů a vy tam máte ten limitní order na nákup, tak sice se vám okamžitě vyplní, ale pak jste ve ztrátě v podstatě, protože ta cena okamžitě klesá. Takže když ten limitní order vlastně nějak dobře neupdateujete, tak vám vzniká ta ztráta. Oproti tomu tady ti market makeri očekávají nějaké zisky v DeFi z toho transakčního poplatku, který se platí na Uniswapu a dalších, anebo v případě těch centralizovaných burz, tak očekáváme výnosy ze spreadu. To je vlastně, spread je vzdálenost mezi nejbližším vlastně prodejním a nákupním orderem. A používá se to jak v kontextu těch mých orderů, jako market makera třeba, tak v kontextu vlastně těch všech orderů v orderbooku. Tam se tomu taky říká spread. Takže pokud se cena nemění a já jsem market maker a mám tam nějaký spread, třeba 10%, tak za každé ty dva fily, vlastně za každé ty dvě transakce, tak vlastně vydělám ten spread. Ale pokud se ta cena začne měnit, tak se můžu dostat do nějaké ztráty. A co je na tom poskytování likvidity unikátní, co se týče algoritmických strategií, tak je, že my vlastně nemusíme vydělávat jenom na tom, že nakupujeme levně a prodáváme draze, jako je prostě v tradingu obecně platné, ale jelikož je to nějaká služba, která je přínosná trhu, tak nás jako market makery nebo liquidity providery platí i burzy, které mají zájem na tom, aby na té jejich burze byla třeba nejlepší likvidita pro velké hráče, aby v těch prostě žebřících byly na prvním místě, co se týče likvidity v plus minus 2%. Takže nás můžou platit burzy pomocí takzvaných rebateů, což jsou záporná fíčka. Normálně retail platí třeba 10 basis, jako 10%. My třeba dostáváme jedno basis jakoby zpátky, takže nás platí za to, že tradujeme, to je jako super. A dokonce i různé projekty, které vydávají tokeny, tak si můžou říct, my bychom potřebovali ten token stabilnější, potřebujeme tam nějakou likviditu, potřebujeme tam nalákat třeba víc těch lidí, kteří třeba se nebudou bát tolik investovat víc do toho tokenu. A samozřejmě, když uvidí, že ten graf je stabilnější, tak asi tam jako se nebudou bát dát tam třeba větší investici. Takže i ty jednotlivé projekty můžou navíc ještě něco zasponzorovat. No a pak my můžeme tradovat vlastně s větším rizikem. Můžeme tradovat tak, že vlastně vyděláváme nulu a ten náš zisk je vlastně rovný těmhletěm incentivům, rebateům nebo fíčkům od projektů. A vlastně i v tom DeFi prostředí je tam vlastně podobný koncept, kdy na tom AMMku dostáváte ještě nějaký AMM token, který teda typicky klesá na hodnotě, protože ho všichni dumpujou hned. Takže ho musíte jako rychle vybírat a prodávat. Jak to vypadá v orderbooku? Nemám tu ukazovátko, ale snad jsou trochu vidět šedé svislice jako nějaké vzorové limit ordery toho market makera. Market makeri mají rádi nějaká specifická místa v tom orderbooku, kde třeba není moc velká šance, že nějakým market orderem se prorazí ta likvidita a způsobí se nějaký velký pohyb. Takže třeba, když bych já byl nějaký jiný market maker a vidím tady ten skok, tak třeba budu možná chtít kotovat tady těsně před ním, protože když by přišel nějaký velký sell market order, tak on s poměrně velkou pravděpodobností se může zastavit tady o to velké množství likvidity, o ten velký market order, který je tady někde často třeba kolem kulatých cen, zaokrouhlených a podobně. Takže tam je nějaká možná alfa, kterou můžeme mít. No alfa, to jsem použil pojem, který vysvětlím později. Pak market maker ještě často
místo té mid price, která je na té burze, tak si modeluje nějakou svoji vlastní takzvaně fair price. To je nějaká cena, o které si myslím, že teď ten as to aktivum má takovou cenu. Často ji modeluju třeba tak, že se kouknu na několik různých velkých burz a zprůměruju si to, jo. Nebo se kouknu jenom na Binance jako největší burzu a to je teď ta fair price. Často to bývá jako jiná cena o dost než ta mid price. Ale pokud je jako o dost odlišná, tak často se třeba děje něco divného, třeba ta moje exchange má zakázaný withdrawly nebo depozity a ten token se tam pak začne chovat úplně divně. To je jako pro algo trading nepříjemná situace. A pak ještě důležitý termín je teda koncept toho spreadu, který je tam vizualizovaný tou zelenou horizontální čárou. A spread je jako důležitý nástroj market makerů, kteří ho můžou rozšířit, pokud si myslí, že ten trh bude volatilní a hrozí tam nějaké hluboké market ordery, které by mohly toho market makera dostat do nějaké ztráty. Jak fungujeme technicky, tak máme vlastně algo trading platformu v Pythonu. Je tu někdo programátor? Je to tak možná 7 až 10 lidí. Tak často se ptají programátoři, proč jako Python, protože když tam píšu jako vysoký výkon, že je potřeba a nízké latence, Python není úplně ideální programovací jazyk na vlastně high performance aplikace, ale zase nabízí pro ten malý tým vlastně hodně rychlou možnost vývoje a adaptování na změny v trhu, takže toho se snažíme využít, téhle výhody, a musíme ho věnovat trošku větší úsilí na nějakou performance optimalizaci. Takže třeba příklad té latence, kterou máme na nějakých jako průměrně rychlých burzách, je třeba 10 milisekund nebo setina sekundy, což trvá, když pošleme order a je vytvořený, takže jsou to poměrně rychlá frekvence. Aby jsme vlastně mohli vůbec provozovat nějaké vysokofrekvenční strategie, tak vlastně získáváme díky velkému zobchodovanému objemu na burze nižší poplatky, což je taky extrémně důležitá věc pro algo trading. Třeba nějaký retailový účet může mít na Binance kolem 10 basis. Když máte nějaký větší objem, tak se dostanete třeba na 2 nebo 2,5 na spotových službách a na spotovém trhu. A když přesvědčíte třeba tu burzu, že děláte něco prospěšného pro ten trh, tak vám třeba dá teda ty záporná fíčka. Díky teda těm záporným fíčkám my potom můžeme provozovat třeba nějaké další strategie nebo nějaké indikátory od spolupracujících kvantů, které nám třeba trošku zlepšují tu fair price o nějaký prostě setiny procenta, a na tom objemu samozřejmě pak to může být hodně a pak se s nimi nějak dělíme o ten zisk. A vlastně co je hrozně důležité v tradingu a v algo tradingu obzvlášť, je nějaké vyhodnocování v reálném čase, v tom, mít v té platformě, nebo pokud jste jako trader, tak si vést nějaké vyhodnocení a průměrně ho sledovat, aby když třeba já tam zítra udělám nějakou chybu v tom kódu, kterou třeba neodhalí testy, nebo to bude třeba chyba v logice toho obchodního systému, která nebude jako snadno odhalitelná, tak já se potom můžu podívat, hele, v tom grafu se mi vlastně napříč různými tokeny, napříč burzami, tam mám nějaký skok, ziskovost se snížila, můžu tu chybu nějak opravit. Taková jako humorná vložka je, že v tradičních financích se ti market makeri nebo HFTčka, když vlastně řeší ten výkon a latenci, tak je úplně běžná praxe, že vám jako přichází data z té burzy, že se stal trade na tomhle a tomhle třeba akci za takovou cenu, a pak tam ještě je v těch datech
jaká je kvantita, jaký byl čas, nějaké další věci a vy na nic nečekáte jako algotrader a už prostě, když vidíte, že se stal trade za tuhle cenu, tak už tam posíláte svoje ordry nebo rušíte ty svoje ordry, protože se trh nějak jako hodně změnil nějakým neočekávaným způsobem a kdyby tam ty vaše ordry zůstaly a nestihli jste je zrušit, tak budete ve ztrátě pravděpodobně. Kryptorealita je taková, že ty burzy jsou tak pomalé a ta jejich latence tak fluktuje, že je to do nějaké míry jedno. Ono, když přijde volatilita, tak oni ty burzy třeba spadnou a stejně tam nemůžete prostě 5 minut nic udělat. Takže s ním prostě musíte počítat a rozšířit kvůli tomu spread, abyste si na tyhle problémy vydělali. Aha. Byl podobný problém i na akciových burzách někdy? Nebo je to výlučně krypto? Ten rozsah těch problémů byl úplně jiný, jakože mnohem menší, ale ty akciové burzy mají spoustu různých mechanismů, jak to řeší. Třeba stane se nějaký problém, tak oni spustí aukci, což je jako mechanismus, kde nezáleží na rychlosti. Jo. Oni v podstatě pozastaví trading a každý může tam jako naházet ty svoje ordry a až pak třeba po 5 minutách se to vysvětluje. Jo? A to se dělo jako občas kuriózním způsobem. Někdo poslal do trhu velký order a ta burza se lekla, její mechanismus vlastně jako zastavil to obchodování, pustil to do aukce a teď oni zvedli telefon a volali tomu účastníkovi, který tam zadal ten obrovský order, jestli náhodou se nepřekliknul. A jestli ho náhodou nechce zrušit, jo, aby nespůsobil prostě kolaps na tom daným coinu, na tom daný akci a on to fakt zrušil a pak se to rozjelo. Když jste malý hráč, tak to pro vás nikdo neudělá samozřejmě. Takže k decentralizaci. Já jsem jako velký fanda DeFi i vlastně jedna z mých hlavních motivací jsem přišel do krypta, kromě toho, že by to byl nějaký jako mladý trh, kde je to jednodušší všechno, tak taky proto, že věřím nebo doufám, že se podaří jako nějak vylepšit ten finanční systém, nejenom tím, že uděláme nějakou alternativu, ale třeba i tím, že budeme tlačit na ten TradFi, aby se zlepšil, protože je tu konkurence nebezpečná. Ale ty decentralizované finance prostě jsou hrozně mladé a ještě to prostě nefunguje ideálně. Ten market making je tam řešený smart kontrakty, jako je ten Uniswap. Ty smart kontrakty mají zásadní výhodu, že vlastně každý z nás se může snadno stát poskytovatelem liquidity a získávat za to nějaký reward. Ale v praxi to má dost problémů. Je to jako kontroverzní oblast, ale podle různých statistik vlastně ty liquidity pooly jsou dlouhodobě pro většinu uživatelů ztrátové. Tady jsem vlastně nalinkoval a použil obrázek z analýz CroxSwapu, což teda full disclosure je konkurence Uniswapu, takže oni samozřejmě se snaží upozornit na ty problémy, které v těch aktuálních smart kontraktech na AMM jsou, ale ta analýza vlastně ukazuje přímo na on-chain datech, že většina těch půlů a většina těch vkladů těch uživatelů je dlouhodobě ztrátová, a to zejména na těch půlech, kde je nejvíc objemů a kde jsou nejnižší fíčka. Tady třeba vidíte dva ETH USDC, prostě jedny z největších půlů na Uniswapu V3, kde tady v nějakém způsobu výpočtu PNLka, který samozřejmě každý to může počítat jinak, tak vychází jedna úplně ztrátově a druhá, že nějakou dobou fungovala, ale už to spíš nevydělává peníze. Například třeba kvůli impermanent lossu. A tahle zpráva byla hodně kontroverzní na krypto Twitteru.
vlastně zbudila docela poprask, takže lidi to kritizovali, ty chyby byly napraveny a pořád to vychází takhle. Takže samozřejmě jsou, když vyberete nějaký správný páry, nebo jste tam hodně early v tom liquidity poolu, tak nejspíš možná něco vyděláte, ale já třeba nejsem zastáncem vůbec tohoto liquidity miningu. Proč to tak je? Tak ten hlavní důvod, o kterém se mluví, je impermanent loss. Tady teda na konferenci se o tom moc nemluvilo, na těch liquidity mining přednáškách, ale doporučuji si o tom něco zjistit, pokud chcete vlastně tradovat v liquidity půlech. Ten impermanent loss je nejvýraznější, když v tom půlu je nízký obrat, to znamená, naakumuluje se tam málo fíček a naopak je vysoká volatilita, hodně se mění ty ceny těch asetů proti sobě. A pak ty poplatky nemusí stačit na pokrytí z těch ztrát. Ty vlastně front-endy těch AMMek vlastně jsou hrozně misleading v tom, že oni tam často píšou to APR-ko. Prostě 700%, 10 000%, jako nesmysl procent. To není pravda, jo? Tam to očekává impermanent loss nula a to je jako tak nesmyslná situace, že to jako není obhajitelný, jestli tohle ukazujete uživatelům, to je prostě skem. Já doufám, že se to vyřeší. Vlastně v orderbooku my to řešíme tím, že v podstatě jenom rozšíříme spread. To je vlastně ekvivalentní tomu, jako kdyby v tom AMMku se zvýšily fíčka v tu chvíli, kdy je tam nějaká volatilita nebo nějaké jiné problémy, dostanu se k tomu. Jsou nějaká řešení vlastně spíš v procesu. Ta řešení, která už jsou, je v podstatě jenom, že použijeme na DeFi vlastně ten TradFi koncept orderbooku, což vlastně zase neumožňuje retailu, aby vydělával na liquidity miningu. Pak je možnost zavést dynamické poplatky, to je jako tomu fandím já. A pak byly i nějaké neúspěšné pokusy, jako třeba Banker, který měl jako pojištění proti impermanent lossu, ale jakmile přišel bear market a ten impermanent loss byl největší, tak oni to pauzli, takže smůla. A teď se teda dostávám ke druhé části toho talku, a to je, jak vypadá ten algo trading obecně. Nejdřív rychle proberu vlastně různé varianty podle stylu, třeba jak vypadají různé strategie. Mám to oddělený tak, že vlastně těchto pár strategií považuji jakože za prospěšný trhu, protože alespoň pomáhají nějak tomu price discovery mechanismu. Není to samozřejmě tak super jako liquidity providing, že jo, pro mě jako market makera, ale jsou to strategie, které nějak pomáhají nastavit ty fairové ceny. Například je to arbitráž. To je taková ta klasika, že na jedné burze je levný bitcoin, na druhé je drahý bitcoin. Třeba z nějakých strukturálních důvodů, že třeba někde v Americe zrovna je poptávka po kryptu, nebo že instituce můžou tradovat jenom na Coinbase, tak najednou tam bude prostě o $100 dražší bitcoin než někde jinde, takže můžete dělat arbitráž. Pak jsou tam dvě podobné nebo protichůdné strategie, mean reversion a trend following. Tam ta logika je taková, že pokud třeba ten token se nějak propadne nebo začne padat, tak buď to si můžete říct podle nějakých statistik, že je to nějaká anomálie a že se vrátí k té dlouhodobé ceně, anebo že začíná trend a budete vlastně na opačnou stranu spekulovat. Pak je tam párové obchodování, kdy vlastně, když třeba jeden máte nějaký balík DeFi tokenů a jeden z nich bude jako velmi silný, bude outperformovat ten zbytek, tak buď to si můžete říct, že je v něčem jiný podle nějakých statistik, a vlastně longovat ho třeba, anebo předpokládat, že třeba při nějakém pádu celého DeFi sektoru se zapomnělo na ten jeden token. Pak jsou tu ještě strategie, které trhu tolik prospěšné nejsou. O některých se mluvilo,
třeba front running v DeFi, bohužel docela častá věc, spoofing, kde předstíráte, že chcete třeba nakoupit velké množství toho tokenu a pak vyženete cenu a pak do toho prodáte, nebo různé manipulace, které často jsou propojeny i se sociálními sítěmi. Často možná vidíte na Twitteru, jak někdo šiluje prostě nějaký malý altcoin, který si nejspíš nakoupil a pak vám ho prodá na hlavu. Podle implementace ještě se dají strategie rozdělovat mezi nějaké úplně jednoduché, kde máte prostě v tom programu pár ifů, když jsou splněny nějaké podmínky na těch tržních datech, tak provést nějakou akci. Můžou být založené na nějakých sofistikovaných AI modelech, což jsem ještě neviděl nikdy úspěšné, ale i takové projekty jsou. Třeba možná, jestli znáte Numerai, to je vlastně hedge fund, který vlastně crowdsourcuje machine learning modely, pak je nějak průměruje a podle toho traduje a rozděluje těm kontributorům ty zisky. Podle frekvence, to je hodně zajímavé rozdělení, je tam škála od nějakých HFTček, které můžou obchodovat xkrát za sekundu a držet ty pozice taky v řádu sekund, po nějaké obchodníky, kteří prostě jednou za noc se jim spustí program, přečte si denní svíčku a něco udělá. Tyhle strategie se chovají hodně různě. Třeba na těch HFT strategiích na nízkých frekvencích musíte mít super skvělou infrastrukturu, rychlou, ale můžete mít třeba i relativně malý kapitál, protože na té vysoké frekvenci prostě třikrát za minutu 1000 bitcoinů prostě nenakoupíte a neprodáte bez nějakého velkého vlivu na trh. Ale zase za to máte na tom malém kapitálu obrovský return. A nebo na těch denních svíčkách, kde prostě uděláte jenom pár akcí za rok, tak tam se vám vejde třeba velký kapitál, ale prostě 300% ročně z toho nevykouzlíte. Podle typu dat jsou strategie, které třeba tradují, a tady už se to nevejde, tak to budu muset přečíst, které třeba tradují on-chain metriky, to je hodně nová věc a kryptospecifická. V TradFi se firmy musí spokojit s tím, že jim někdo prodá uživatelská data z Robinhoodu, prodá jim nějakou order flow, zjistíte, že tady tu akci nakupovali hlavně chudí lidé, retail, tak si řeknete, jo super, jdu tradovat proti ním, protože oni jsou hloupí, vyselíte to na ně. Takže taky jen částečně nová věc. Pak se dá tradovat podle zpráv, podle sentimentu na Twitteru a podobně. Taky s různými vlastně něco z toho může být prospěšné a nějak zrychlovat price discovery, něco spíš exploituje ostatní účastníky. Tady jsem chtěl vlastně sepsat, jak vlastně vypadá ten proces vývoje, ale vešlo se mi tam jenom tak polovina. Začíná to tedy u nějaké myšlenky. Já jako doporučuju, když člověk vymýšlí nějakou strategii, ať už třeba pro svůj jako ruční trading, tak nesnažit se prostě zkombinovat technické indikátory, co viděl na TradingView, ale zkusit se zamyslet nad tím, jak ten trh funguje, co může být prospěšné pro ty lidi, kteří tam tradují, že třeba nějaké rychlé poklesy jsou problém, tak může třeba tradovat mean reversion, nějaký buy the dip nebo tak, nebo si můžete říct, že nějaká panika po nějakých zveřejněných zprávách může být jako škodlivá pro trh, tak můžete třeba rychle analyzovat strojově, co se stalo a vlastně vyhodnotit to riziko a nakupovat v tom. Často se taky malí hráči jako já zaměřují na malé trhy, kam se těm institucím nevyplatí vstupovat, které tím pádem nejsou tak efektivní, takže tam je pro ně jednodušší získat nějakou ziskovou strategii. Pak následuje tedy nějaký sběr dat, to je jako nezábavná část té práce. Pak pokračujeme nějakým ideálně teda backtestem. Jsou lidi, kteří napíšou program a rovnou mu dají svůj milion a traduj si.
jako nedoporučuju. Byť některé strategie se backtestují těžko. Třeba tam hodně závisí na vašem market impactu, jak posouváte trh. To se backtestuje těžko. Pak nějak naoptimalizujete parametry. To je jako nebezpečná část, kde můžete vlastně sebehorší strategii najít nějaké parametry, kdy ona náhodou funguje. Takže na to je třeba dávat pozor. A pak rozjedete živé obchodování. Vyplatí se vlastně rozjet to na malých penězích co nejdřív, protože třeba se vám stane, že ten backtest byl úplně špatně a že to nakonec nebude fungovat. Takže vyplatí se začít třeba i za ztrátovou strategií, pak ji nějak vylepšovat. Jo. No a pak teprve začíná ten životní cyklus celé té strategie, kde vy vlastně sledujete, jestli náhodou se nezhoršuje, nebo proč se zhoršuje, jestli to už přestalo fungovat, jestli se tam nezanesl nějakou chybu později a podobně. Jaké problémy vlastně musíte řešit jako algotrader, tak jednak je to alpha decay. Alpha je takové fancy slovo pro nějakou myšlenku, nápad, srdce té strategie, kterou ale časem můžou objevovat další hráči a vlastně ta strategie vám přestává fungovat. Další hráči do ní třeba vlastně přidávají víc kapitálu. Pak vlastně musíte řešit exekuci. OK, máte skvělý signál, že to teď půjde nahoru o 0,5%, ale jak to nakoupit a prodat tak, aby vlastně jste přitom nestratili 0,25%, prostě polovinu ze zisku nebo celý. Další problém je, že ve chvíli, kdy vy začnete exekuovat tu svoji strategii, tak se vám může stát, že nějaký jiný účastník trhu se naučí rozpoznat ten váš styl exekuce. Třeba podle toho, jak rychle tam updateujete ty limit ordery. Nebo že tam používáte nějaké stejné ceny. Nebo celočíselné ceny, zaokrhlujete věci nějak. Nebo furt obchodujete 1000 euro a jenom to prostě vydělíte cenou toho aktiva. Může rozpoznat vaši exekuci a pak vás frontrunovat i na tom sexu. A vy to jako nepoznáte, vám ta strategie přestane fungovat. A tohle není jako sci-fi. Jako viděl jsem lidi a kód, který to dělá docela úspěšně, takže je to úplně reálný. Hrozně častý problém je, že lidi tradují takzvaný risk prémie, a to i ručně. Prostě řekněme, že po každým propadu, nějakým rychlým nějakýho coinu, tak ho nakoupíte a ono vám to jako bude vydělávat nejspíš. No jo, jenže pak jednou za čas se stane, že ten coin fakt půjde ke dnu a vy tam ztratíte mnohem víc. Klasická situace, kterou možná znáte. Co je vlastně schovaný zatím je, že je tam nějaký jev, třeba se objevilo nějaký riziko na tom trhu, kvůli kterému ta cena poklesla a vy byste měli jako rozumět tomu riziku, abyste dokázali ocenit, jestli ta cena poklesla jako správně nebo jednat, nebo pod tím EVčkem. Druhá možnost, jak se na to dívat, je, že kdybyste se podívali na nějakou delší historii exekuce té vaší strategie, tak vám se sice většinou stane, že něco vyděláte, ale třeba je tam nějaká malá šance prodělat mnohem víc. A tomu se říká skewed returns, je to jako hrozný psychologický bias, i pokud tradujete jako ruční trader. A je potřeba buď to teda rozumět tomu, co tradujete, anebo mít tu dlouhodobou statistiku z backtestu. Jinak je to jako hodně riskantní zvyšovat kapitál, protože vy budete tradovat jednou, po druhý, po třetí. Jo, ono to vydělává, tak tam teda nasypu ten mega a pak vám to prodělá po čtvrtý. Příklady strategií, které mají skewed returns, jsou třeba to poskytování likvidity nebo nakupování dipu. V TradFi třeba lidi rádi prodávají opce, což je taky extrémně rizikový. Nebo třeba na ruletě se hraje martingale, že prostě sázíte na červenou. Když vám to nevyjde, tak zdablíte sázky. Na konci každého toho dablící série, tak vyděláte jeden žeton. Máte třeba 1000 žetonů, tak prostě stačí vám 10x se jako netrefit a jste zlikvidovaný, máte nulu. Super jako cesta, jak se tomu vyhnout, je backtestování. Tady je nějaký Python kód, který přes ten můj crypto lake data tak načte trady, aby tam byly vysokofrekvenční data, abych měl
vlastně přesný backtest, pak si spočítám třeba rolling RSIčko. Podle toho RSIčka třeba si řeknu, pokud je pod 10%, tak vstoupím na long, pokud je na 90%, tak exitnu tu pozici, třeba si shiftnu nějak ceny z těch tradeů, že budu počítat, že jsem schopný to zexekovat až 10 tradeů za tím momentem, co jsem zjistil, že to RSIčko teda protlo ten můj práh, a pak si to vyplotuju. No, tak na první pohled to vypadá celkem dobře. Nahoře jsou jako nějaký, vidět nějaký pozice a trady, dole je vidět nějaká equity křivka, kolik to vydělalo proti buy and holdu. Return 320%, to není špatný. Sharpe ratio 1,25, to je nějaká míra rizika. Pro srovnání třeba S&P 500, takový doporučovaný prostě způsob investování, má 0,8. Tak si řeknete, docela dobrý, pojďme to rozjet. Ale možná to není dobrý nápad. V závislosti na té strategii se vám může stát, že třeba nemáte přesnou tu simulaci. Tady teda průměrný výnos za jeden trade byl skoro 7%, takže to asi taková nepřesnost tam nebude, že bych třeba měl velkou slippage nebo fička nebo tak. Mohl jsem udělat chybu někde v té analýze, hlavně když by byla složitější. Můžu mít chybu v datech. Ale jeden z nejčastějších problémů, že jsem overfitnul nějaký parametr. Třeba, že těch 10 a 90% jsem nějak jako vymyslel tak, aby to náhodou zrovna fungovalo. Takže tam je riziko i v případě, že to není nějaká automatická numerická optimalizace, ale i když to budu ručně vlastně zkoušet ty parametry, tak jako za půl hodiny mám overfitnutou strategii úplně krásně. Trošku jsem tu začítoval teda, ten graf není přesně té strategie, co byla v tom kódu, kdybyste náhodou si chtěli někdo pouštět. Ten graf je ze strategie, kam jsem přidal ještě asi 5 dalších řádek, co už se mi nevešlo na monitor. Poslední část jsou konflikty v trhu. Nemáme moc času, asi 3 minuty, takže to prolítnu rychle. Klasický vlastně bad nebo špatný behavior v trhu jsou manipulace a insider trading. Manipulace jsou často takový ty známý pump and dump schémata, kde někdo prostě na Twitteru šilne coin, který nakoupil. Když to ty followři nakoupí, tak on to na ně dumpne. Dá se to automatizovat krásně, hlavně na tokene, kde je malá tržní kapitalizace, kde těch pár followerů, který máte, tak můžou jako shiftnout hodně s cenou. Obecně v kryptu, nebo pro krypto je specifický, že je často těžký určit cenu toho aktiva. U akcí si můžete nějak jako vynásobit roční zisky něčím a máte aspoň jako volný guess, ale u toho technologického stoku nebo u toho krypto tokenu je to prostě těžký a tý manipulaci to hodně prospívá. Příklad přeskočíme. Podíváme se ještě na insider trading. To je vlastně situace, kde třeba ten tým, který vydává token, jeho programátoři mají vlastně spoustu informací o tom, co se bude dál dít s tím tokenem. Oni třeba ví, jestli ten další release bude úspěšný, nebo je tam spoustu bugů. Oni ví, že třeba bude announcement na Twitteru. Jo? A těžko jim zabránit v anonymním kryptomarketu, nebo do jisté míry, aby podle toho tradovali a vlastně na účet zbytku trhu. A často tou protistranou, co s nimi uzavře ten obchod, jsou právě ti market makeri. Tady příklad vlastně nejúspěšnější traderky roku 2021, která jako bokovku ještě dělá jednu z nejúspěšnějších političek v US. To jí teda tolik nevydělalo, ale pořád je to asi dobrý job. Její manžel třeba koupil NVIDIA, když se uvažovalo o dotacích pro vlastně lokální US výrobce čipů, nebo manžel koupil Teslu, na Češi jeho žena začala prosazovat dotace pro elektromobilitu. Takže
samozřejmě doma o tom nemluvili, takže on to nakoupil náhodou, takže to není, takže to není nelegální. Samozřejmě market makers kvůli tomu rozšíří spready, zaplatí to vlastně potom ti lidi, kteří to potom později obchodují. Takže samozřejmě pokud jste jednotlivec, tak v tradingu vlastně na těch větších trzích nebo na nějakých jako manipulovaných trzích máte nějakou omezenou šanci. Je to jako těžký, byť možný se prosadit. Častý problém jsou manipulované zprávy, tradiční sociální sítě, market ordy jsou drahé na CEXech. Musíte tam platit kromě poplatku i spread a slippage. My jsme se to s kamarádem vlastně snažili řešit nějakým browser rozšířením, který by obchodovalo pomocí limitních orderů na Binance, ale ještě to není hotový, takže maximálně se tam můžete zaregistrovat do waitlistu. Chci to ukončit nějak pozitivně, tuhle přednášku, takže pokud by vás zaujal algo trading, tak je to jako super, dělám to hrozně rád, je to spíš takovej sport než práce. V tom smyslu, že musíte být fakt dobrý, abyste se prosadili. Je to ale taky hodně fair práce, kde prostě, když budete dobrý, tak za to dostanete tu odměnu bez toho, abyste jako někomu museli říkat. Je skvělý, když vlastně objevujete ten trh, zjišťujete, jak funguje, vlastně vymýšlíte věci, které se povedou. Takže je to vlastně možná na půl sport, na půl věda. Ale rozhodně to není nějaký jako pasivní příjem, že si koupíte bota na nějaký Twitter skupině, jo, nebo za pár večerů programování rozvědete úspěšný algo trading. To ne. A v závislosti na tom, na co se zaměříte, tak to může hodně prospívat trhu i hodně škodit, takže je to na vás. A apeluju samozřejmě nejenom z nějakých důvodů jako etických, ale i vlastně mi přijde, že jednodušší se dostat k zisku je, když se budete fakt snažit dělat něco, co tomu trhu prospívá, že je to jako užitečná heuristika. No a to je všechno. Snad byl nějaký prostor pro otázky. Díky za přednášku. Já si musím přiznat, že mi to přijde jako hrozná alchymie. Ale chtěl jsem se zeptat, jestli jako místo toho, aby člověk vlastně furt něco vymýšlel a teď se vrtal jako do hloubky v těch jednotlivých strategiích, jestli se nepoužívá nějaký jako brute force přístup, že máš třeba jako z různých strategií, na různých párech, na x různých jako exchangech a vlastně jenom vyhodnocuješ ty výsledky, což se určitě dá dělat taky algoritmicky a vlastně tím, kterým se vede, jako dávat ten kapitál. Tak to je super dotaz, protože takový tooly skutečně existují, nebo v podstatě celý machine learning je vlastně taky nějaký přístup, který zkouší najít ten model, který je vlastně nejpřesnější v uhodnutí té budoucí ceny. Problém těchto přístupů je, že oni vždycky najdou spoustu ziskových strategií, které jsou ziskové, ale třeba náhodou, protože tam ten systém prostě našel 10 různých podmínek s nějakýma úplně arbitrárníma parametrama, které náhodou byly splněny zrovna tehdy, když ten trh padal. Jo? A najednou, když vyšortuješ těch 5 různých velkých propadů v historii, tak máš úplně jako super prostě ziskovost. Takže jsou nějaké jako nástroje, jak vlastně ten overfitting trošku minimalizovat, různý regularizace, různý jako strukturovaný modely a tak, ale jako obecně je to těžký problém. No. Super dotaz. Tak ještě sice jeden dotaz, ale možná už nemáme čas, tak tady osobně.